materiál, který je do p***e můj. Já jsem ho koupil, já jsem ho zaplatil a u teba byla len kopia, kurva. Kopia, lenže je z toho narobených dalších x kopie. Není. Ty k***o, ty peniaze, které za gorilu som ja dostal, sú stále u mňa. Sú stále u mňa. A využijem každú možnosť, aby som to chcela zhrať. Na Slovensku, nesmíme si už na Slovensku dovoliť ďalší gorilu. Zabijú ťa. Ja viem, čo ma zabijú, ja som mŕtvý. Zabijú ťa. Téměř 8 lety začal. Mnoha tisícové demonstrace na Slovensku vyvolalo zveřejnění spisu slovenské tajné služby. Šlo o slovenské elektrárny, rozvodné závody, ropovody nebo letiště. A mluvili také o protekčním obsazování funkcí ve státních úřadech a o uplácení poslanců. Malchárek chce vyjít vstříc italské energetické skupině Enel v neprospěch Slovenské republiky, za což požaduje motivaci ve výši 1 miliardy slovenských korun. Skandální nahrávky veřejně vyjádřit nemůže, protože je ve vazbě. Promluvil ale bývalý slovenský generální prokurátor Dobroslav Trnka. Pozrite se. Naozaj můj hlas a jeho hlas? Či to nie je nejaký kompilát? Alebo či to viem vytvoriť počítačovo aj ja, aj vy? Ja vám dám scénár, vy to vytvoríte? V dnešnej dobe? Ja neviem, ja som ešte nevidel ani nahrávku, ani prepis. U bývalého slovenského generálního prokurátora Dobroslava Trnky byla, podle nahrávky jeho rozhovoru s Kočnerem, dokonce ukrytá kopie zvukového záznamu Gorila, ze které vznikly další kopie. Materiál, který je do p***e můj. Já jsem ho koupil, já jsem ho zaplatil a u teba byla len kopia, kurva. Kopia, lenže je z toho narobených další x kopie. Není. Ty k***o, ty tupý chuj, ako ty můžeš vědět, že není. Tak mi to vysvětli, trže. Tak mi už povedz tú pravdu. A tak ja tak neviem, či povedz to p***, kto robil tie nahrávky z toho, tie... Ja nie. Tá nahrávka týchto dvoch ľudí ukazuje, ako môže byť mafián v dominantnom postavení pred tak mocným človekom, ako bol Trnka. A aj kvôli tomuto si takíto ľudia trúfli na vraždu. Zatímco rozruch kolem Gorily utichal, začal se na Slovensku prosazovat mladý pátrací novinář Ján Kuciak. Zabýval se i podezřelými obchody Mariana Kočnera. Můžete si být jistý, že začnem se vám osobně, co začnem pan Kuciak speciálně věnovat. A to je vyhraška? Nie, prečo? Ešte no já nevím, proč to hovoríte. Buďte si jistý, že to tak isto zverejním jako vy. Takže budem pan Kuciak hľadať. Budete prví, ktorý budete uverejnení na mojej internetovej stránke. Venujem vám ako prvému novinár čestné miesto. 165 dní po tomto rozhovoru s Kočnerem byl Ján Kuciak i se svou snoubenkou zastřelen. Pozvej žiťu mŕtve tela, ukáda sa porušené. 7 měsíců po vraždě slovenská policie pozatýkala 4 lidi, střelce, řidiče a 2 zprostředkovatele. Ti pak ukázali na Kočnera jako na toho, kdo si vraždu objednal. Policisté k němu proto vyrazili na domovní prohlídku. Jsme v Chrasťové ulici v Bratislavě. Tohle je dům Mariana Kočnera. Tady policie našla takzvanou USB klíčenku s odposlechy z kauzy Gorila. A pravděpodobně právě tuhle nahrávku pak někdo anonymně poslal do několika slovenských redakcí. Já nevím, aký přesně materiál našla policia u Kočnera. Policia za mnou nebyla mi ho dať, že či je to ten, čo som... Ale nehľadal by som tu zase nejaké konšpiračné teórie, že by to bolo niečo úplne iné alebo zmenené. Na základe informácií, ktoré
sa ku mne dostali počas vyšetrovania, aj ktoré registrujem teraz z médií. Ja osobne o vierohodnosti zverejneného zvukového materiálu s názvom Gorila nepochybujem. Slovenská informační služba pravost této nahrávky nepotvrdila ani nevyvrátila. K podrobnostem a jednotlivým procesním úkonům se Slovenská informační služba nemůže vyjadřovat, protože by to mohlo ohrozit průběh vyšetřování. Obsah nahrávky Gorila odpovídá spisu Gorila, který je dostupný už 8 let. Nejzajímavější je proto pasáž, kterou teď na nově přístupné nahrávce slyšíme, zatímco ve spisu Gorila není. Je to věta, kterou 22. března 2006 na schůzce s finančníkem Jaroslavem Haščákem vyslovil pozdější slovenský premiér Robert Fico. Kdo je Fedor Flašík? Je to člověk, který od založenia Smeru v roku 1999 až do roku 2005, možno až 2006, bol financmajstrom Smeru, zháňal peniaze pre Smer, spravoval tú stranickú pokladňu. A co znamená informace, že Fedor Flašík vybral 250 na stranu? Veta, kedy Robert Fico hovorí Haščákovi, Fedor Flašík vybral 250 na stranu a 8, alebo 80, máme zatvorky, nie je to tam dobre počuť, si dodatočne nechal. Tí ľudia v celej nahrávke v Gorile sa nebavia ani raz o tisíckach korún. Vtedy bola doba korún, vždy to je o miliónoch a miliardách. Podle opozičního poslance to budí podezření, že mohlo jít o nelegálně získané peníze na volební kampaň strany Smer Roberta Fica v roce 2002. Vopred sa pýtam, či bol záujem, aby táto veta sa z prepisu, ktorý už 8 rokov koluje po Slovensku, stratila. V spise viem, že to nie je a viem to aj vysvetliť, ale samozrejme nemôžem vám to takto povedať. Nemôžete? Nie, nie. To je, spadá pod mlčanlivosť? Samozrejme. Robert Fico přímo neodpověděl, co znamená věta o 250, zřejmě milionech slovenských korun. Aká je to pravda, čo sa objavilo v prepisoch, aká je možno je nejaká nahrávka, tak nič má z tejto nahrávky ani z prepisov nedostáva do polohy neetického, nedaj Bože, nelegálneho správania sa. A nevysvětlil nám to ani Fedor Flašík. S panem Ficem nekomunikuji od roku 2004, protože naše profesionální názory na politiku se rozešly. Nedokážu vám říct, co měl pan Fico na mysli, když panu Haščákovi vyprávěl tyto věci. Proto vám je ani neumím vysvětlit. Musíte se s těmito otázkami obrátit na pana Fica. Robert Fico na naše otázky zaslané e-mailem nereagoval. Na dalším záznamu se spolumajitel skupiny Penta Jaroslav Haščák domlouvá s bývalým tajemníkem Roberta Fica zřejmě na tom, jak by Penta mohla Ficovu stranu Smer skrytě finančně podporovat. Dobré, prosím tě. Chce vám nějak tady nějak pomoc? Máte nějakou firmu? Budete vyšit nějaký dobré odom? Alebo jak to vyšit? Co vám vonku firmu? Jak si vyšit nějaké financie? Tak to zatím nevím. Bývalý tajemník Roberta Fica František Határ už to komentovat nemůže. Před 6 lety zemřel na rakovinu. Já fakt se nebudem vyjadrovat k obsahu těch nahrávok. To jsou nahrávky, to je prostě typ materiálu, který my nepovažujeme za kredibilný. Je na vyšetrovacom týme, aby presne popísal, ako to bolo. Za nás platí to, že ak sa opýtate, či skupina Penta urobila pri týchto kuluárnych jednaniach niečo, čím by poškodila na Slovensku verejný záujem a získavala by nejaké neprimerané výhody, tak budem tvrdiť, že nie, že neurobila. V prípadu Gorila je zatím obvineno 8 lidí. Sú to manažeři podniků Slovenské elektrárny a Bratislavská teplárenská. Nikto z tých, jejichž rozhovory zachytili mikrofony tajné služby, teď medzi obvinenými není. Proč? V niektorých prípadoch sme nevedeli, bez ďalších dôkazov preukázať, že ide o trestný čin.
Marek Gajdoš, který vedl tým Gorilla 5 let, ke konci roku 2016 odešel kvůli sporům se speciálním prokurátorem a s ministrem vnitra Robertem Kaliňákem. Po Gajdošovi nastoupil nový šéf Lukáš Kyselica a ten skončil před měsícem. Jak teď slovenská policie naloží s nahrávkou Gorilla a co bude s vyšetřováním případu dál? Po odchodu předcházejícího vedoucího vyšetřovacího týmu Gorilla čeká speciální prokurátor na to, až ministryně vnitra jmenuje nového vedoucího specializovaného týmu a poté se budou zabývat otázkou, které informace z vyšetřování zveřejní. Uvidíme, jak to zajtra dopadne. Ak to zajtra dopadne tak, že ten Haščák mi ty peněze dá, já mu budem musieť garantovat, že to prostě naozaj už nikdy v živote nikde nevidíte.